Jakmile zazněl můj pozdrav mých uší, dítě se živě a radostně pohnulo v mém lůně. Blahoslavená, která jsi uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od Pána. Maria řekla, velebívá duše Hospodina a můj duch jásá Bohu mému spasitele, neboť hledala svou nepatrnou služebnu. Po této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je moc. Jeho jméno je svaté. A jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem, rozstýlil ty, kdo v srdci smýšlejí výši. Mocné zesadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil z prázdna. Ujal se svého služebníka Izraele, pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Maria zůstala u Alžběty asi 3 měsíce a pak se vrátila domů. Slyšeli jsme slovo Boží. Vála tobě, Kriste. Drazí bratři a sestry, milí poutníci, ctitelé Panny Marie, my jsme schválně zvolili ten dnešní den, protože jsme věděli, že právě tento den se slaví památka nebo svátek navštívení Panny Marie. A ta návštěva je i pro nás pro každého společná. Přišli jsme navštívit tuto baziliku. A s tím, že jsme tady na návštěvě spojila za naše pouť, že nějak měli se vydat na cestu, máme za sebou pár kilometrů, krásnou přírodou, krásná procházka, krásní, zajímaví lidé. A přemýšlíme o tom, že Maria taky se vydala na cestu, spěchala do jednoho městského města Hora, aby tam navštívila svoji tetu. Já se přiznám, že mě tady na té události fascinuje jedna jediná, taková nenápadná, celkem bezvýznamná věc, je prostě, kdy tam Maria jde. Maria tam odchází v okamžiku, kdy se sama dozví, že počne, bude mít dítě a tak dále, to známe. A byť i dva příbuzná, jo, počala už v 6. měsíci. A že Maria nepotřebuje slyšet nic víc. Prostě se vydala na cestu a jde, protože ví, že tady je nějaká Alžběta, která potřebuje moji pomoc. Že potřebuje napísat spoustu věcí. To se mi strašně líbí, že se tam andělí nevíká. Mám pro tebe nějaké pokyny, Maria. Za prvé, musíš jít tam, uděláš to, zařídíš tam to. Ne, Maria to přišla sama, protože dokáže se cítit do života člověka, dokáže se cítit i do našeho života. Vybavuje se mi tím navštívením jedna taková věc, zase trošku z mého, ještě když jsem byl bohoslovec, tak moje jedna taková prateta si moc přála, abych ji navštívil. Život je plný návštěv, pořád někoho navštěvujeme, někoho navštěvujeme častěji, někoho skoro vůbec, třeba uplyne 5 let, 10 let. A tato moje prateta to byla zrovna taková osoba, že jsme se nějak navzájem nějak navštěvovali, potkali jsme se na dědině, povykladali jsme spolu a to bylo všechno. A teď najednou byla doma, takže ona byla nemocná, a už se nedostala ven, tak už jsme se dlouho neviděli a ona, když se dozvěděla, že jsem se stala bohoslovcem, tak mě chtěla vidět. Já jsem na ní furt neměl čas. Ale pak už jsem byl asi v 5. ročníku, těsně před svěcením, tak jsem si řekl, já tam musím za to opravdu toho zajít. Tak jsem za ní zašel. A víte, co mi řekla? Ona je, ona byla hráčka, kterou nechala. To je věc. Já jsem tak ráda, že tě viděl. Jak jsem se dozvěděla, že jsi do seminářa, tak každý den dvakrát jsem se za tebe modlil. A já jsem se vzpomněl, protože já jsem na ní málem úplně zapomněl. A tato žena se za mě dvakrát denně modlí. Stydím se dobře. A vím, že některé návštěvy člověk by měl odkládat. Některé návštěvy jsou pro nás tak, že se
bolest je poloviční bolest, tíhle radost je dvojnásobná radost. A to se dá právě při té návštěvě. Tak si to říkám i tak vám pro sebe, aby jsme neodkládali některé návštěvy, když nás někdo volá, když jsme za nich přišli. To mi taky napadá v souvislosti tím dnešním svátkem. No a když jsme tady na návštěvě, v této bazilice jsme účastní mše svaté, přijmeme Krista, to je taky taková, jak taky návštěva se Boží v nás. A my se můžeme stát těmi domy, ve kterých přebývá skutečně Bůh. Bůh k nám přichází jako návštěvník, chce v nás přebývat a chce, abychom díky tady tomuto mohli být nositeli Boha do tohoto světa. Tak tyto myšlenky mě napadají, možná vás napadá ještě spousta dalších věcí, které chcete při této mši svaté položit na oltář.